Na Polaru zase váří k vaším službám dva kuchaři. Kdo koštuje, ví jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Volej svoj rovu, chystej zapisník, čistí pažravy a nebola bužník. S námi z mala zrobíš kurde hostinu pro šefa i pro tchyňu. Přejeme všem těm, kteří si oblíbili náš kulinářský pořad Jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Když zapojíte svůj mozeček, snadno přijdete na to, co dnes budeme vařit. A budeme vařit květákový mozeček a s tím určitě bude souhlasit i pan doktor Rajko Doleček. A uděláme ho i se strouhankou. Tak dobrou chuť. A z čerstvého rohlíku. Pojďme na to. Paní Alena Kašpárková poslala do soutěže Jak šmakuje Moravsko-Slezsko recept na květákový mozeček. Kuchaři televize Polar Mirek Horák a Tomáš Smoček jej nyní pro vás převedou v realitu. Jak sami uvidíte, i bez masa jídlo může vypadat a chutnat velmi dobře. Takže jdeme do té naší vonavé zahrádky. Tak začneme to zleva. Vejce, dvě nebo tři. Olej. Cibuli. Trošku cukru, když budeme vařit ten květák, přidáme, aby se uvolnila jeho specifická chuť a zbělí nám. Trochu soli, trošku strouhanky, z čerstvých rohlíků nejlépe, potom ten květáček a kdybyste neměli svůj a budete nakupovat, tak ho vždycky nakupujte s těma listama dokola, je to záruka čerstvosti. A na vychytávku salátek, k tomu salátku bude med, k tomu medu limetka, olej a trochu pepře, ať se vzepře. Jdeme na to. Jdeme na ten květák. Já ti to opřápu. Ty si ocukruj si tu vodu a tu sůl tu tam dáme, až se bude vařit. Tak. Tak, rozbíj si to na malé růžičky a já zatím udělám ten spodek. Tak. Doporučuji už při tom vaření, aby ty růžičky nebyly moc velké, aby byly menší. A pokud možno, jak je budete trhat, tak je dělejte v ruce, ať tam není moc těch řezů. Je to takové, ta ruční práce je tam taková pěknější. Květák je nádherný, čerstvý, krásně nám drží u toho kořené. A nic nevyhodíme, všecko pěkně oberu. I ty malé kousíčky jsou tam důležité. Udělají nám tam potom tu texturu krásně. Šup. Tak a teď to trošičku osolíme. Zavři to. Tak a chviličku si počkáme. My jsme 10 minut povařili ten květáček. Podívejte se, jak nám krásně dobublává. Já ho teďka odstavím a vyndám ho a zdůrazňuji, že tím, že jsme přidali trochu cukru, máme ho sněhobílý jak prašan v tomto létě. Tak a Tom se chystá rozparádit cibulku. Podívejte, jak je krásně bělounký. Tak. Tady si ho vždycky jenom tak jemně přeseknu, aby ho měl ty hlávečky, aby byly prostě stejně velké. Ať se mi to pěkně opéká. A voní. On nádherně rozvinul svoji květákovou vůni. Je škoda tam dávat muškátový oříšek nebo kmín nebo cokoliv. Prostě nechat květák květákem. To je ta chuť, na kterou se vždycky těšíme celou zimu a ne ty syntetické chutě, to, co k nám dovezou v zimě,
a nemá to vůbec žádnou chuť. Ještě chvilinku, to mráme, můžeme to tam larovat. Takže cibulku jsme zesklovatili a jdem do akce. Tak a nebojím se ani trochu té vody tam dát. Ta panvička musí být vytuněná na ostro, aby to šlo do toho opékání a aby to nešlo k tomu rušení. Vajíčko ti natrhnu. Tak. Krásné žlutonké. Tak. No, voní to překrásně. Já ještě tam zalovím. Dám ti tam ještě těch pár zbytků. Ať nic nepřijde na zmar. Takže můžeme dát trochu pepře, špetku soli si dej, s truhnem tam nebojíme se toho. Tak, více soli méně chutí. A už nám pomalinku začíná chytat barvu. Takže můžeme jít na strouhanku, je tak? Takže tady je ten 50 let starý recept, že ten květák pocípnem tou strouhankou. Tu strouhanku, jak je čerstvý květák, tak doporučuji udělat tu strouhanku z čerstvého rohlíku, aby se nám nestalo, že náhodou nějakou koupíte a bude tam pomletý nějaký dalamánek s makem anebo s nějakýma semínkama a pak by to mohl dát do nějaké jiné chuti, kterou tam právě nechceme. Takže já si dovolím ještě přidat té strouhanky, vidím, že to pojme. Tak, ten květák se nám krásně zakulaťuje a zatahuje. Já ti tam ještě připravím trochu té pažitky, jsem tam uviděl v truhlíku. Myslím, že můžeme jít do toho vajíce. Jo? Takže šup ho tam. A přidáme tam ještě trochu toho pažitku na ten konec a je to. Zeslab tu intenzitu už toho. Pečení ještě tam strouhnem trošku toho pepře, ať se nám to vzepře, trochu jemně soli a je vymalováno. Na květák jsme se, na karfiol, jsme se těšívali celé už to jarní období a už jsme oblíželi zahrádku, kdy a jak nám poroste. V minulém tisíciletí jsme ho tolik na pultech neměli. Brokolice, ta téměř vymizela, chřest taky, takže jsme se těšívali alespoň na ten květák. A když už jsme viděli, že už dozrává, tak jsme ty mladé hlávky vylupovali a potom jsme prosili babičky, ať nám je připraví. Já vždycky doporučuji, aby ten květák byl uvařený v té osolené i oslazené vodě, protože si udrží nádhernou bělost a zvýrazní se jeho typická krásná chuť. Nikdy ho nepřevařte, udělejte ho al dente. Potom vajíčko od slepky sprajské, krásné žluťučké a z čerstvého rohlíku, může být aj ze staršího, si připravte trochu strouhanky. Jak budete loupat tu hlávku toho květáku, tak si tam pozbírejte, co tam všecko je. Můžete tam přidat kopru, libečku, můžete tam přidat petrželky, ale vždycky, ať to potom tu chuť nepřetáhnete. A musím říct, že to jídlo je fantastické. Když si ho uděláte i víc na mokro, a nebo když ho necháte ještě potom v té troubě trochu zapéct. A k tomu
když je kousek čerstvého chleba, tak ten pokrm nemá chybu. A nebo pár nových bramborů a trochu barziakého salátu. Nádherné, krásné, zdravé jídlo. Vařme z čerstvého a bude dobře. Takže vychytávka čerstvému čerstvé. Hlávkový salát natrhat rukama, nekrájet, trochu olivového oleje si udělám na zálivku, šup ho tam, do toho si vemu obyčejný citron, pošulám ho přes prsty, jenom si ho zakapnu, do toho olivového oleje, tak, vidím, že to chce ještě druhou půlku, máme toho salátu dost, takže druhá půlka, špetku soli, to vlním, šup ho a med pampeliškový od lesních včel, agátový přiměřeně, tak, aby ho měl lahodný. Netličku. Tak, ty jsi ready, vidím. Tak, už se mi to krásně zatahuje. Vidíte? Tak, dovolím si přidat trochu citronové vody. Kdo má rád ten nálev, hustější, aby utěl na těch lískách, tak ho dám hustější, ale toto je asi ta konzistence, ta správná. Tak, šup ho tam, vyzkoušejte, uvidíte tu lahodu a k tomu květáku to nesmírně pasuje. Je to prostě na jedničku. Vážení milí, a jdeme servírovat zdravé čerstvé jídlo z našich zahrádek. Takže květák úplně jednoduše a salát taky úplně jednoduše. A když jsme tam dali tu strouhanku, tak už bych k tomu nemusel být ani nový brambor, ani čerstvé pečivo. Samozřejmě, proti gustu žádný dišputát. Co si k tomu přiberete ještě, záleží na vás. A jenom to takhle dozdobíme a je to. Od Alenky Kašpárkové nám přišel krásný recept na jídlo ze zahrádky. Já ho doporučuju, protože je zdravé, je pro nás typické a když jsem byl v dětských letech, tak jsme se na něho těšívali celou zimu a jak jsem říkal, na jaru jsme vyhlíželi ty zahrádky. Neskutečně jemné a ve vychytávce limetka, olivový olej a trochu medu, který je z vašeho okolí, jak máte zahrádku. Je to symfonie. Dobrou chuť. Dvě vejce, jeden květák, sůl, strouhanka dle chutí, cibule, olej, pepř, špetka cukru. Květák uvaříme v osolené i oslazené vodě do měka. Na oleji usmažíme cibuli do světle růžová, přidáme posekaný scezený květák, zasypeme strouhankou a opékáme. Nakonec přidáme dvě rošlehaná vejce a ještě opečeme. Podle chuti případně přisolíme a opepříme. Vážení a milí příznivci nešizeného jídla, dnešní radu zhrnu do jedné věty. Buďte pozorní. To, že nevaříme ze zdravého a čerstvého, je obří nedostatek naší doby. Napravme. Napravme to, příští díle si uděláme těšínskou šoudru v chlebovém těstě. Ta bude vonět. Každý Francouz, každý Ital, co do kraja k nám zavítal, obdivuje, jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Suši šneky ani přiminejme, z tého, co máš doma, zázrak zrobíme. Ze naší brožury si navážíš i ty fajné speciality.